Čusté lidi, vítejte u dalšího videa ze hry Minecraft. Jsem tu já, Dubínek. A dnes vám chci předvést novej server. A to jménem Genesis. Takže za to asi vrmem. Jenom odepíšu. Tak a jsme na spawnu, tadyhle se vlastně narodíte, nebo jak bych to řekl, spawnete a zaregistrujete se příkazem lomeno register a dvakrát heslo. Tak, tadyhle je vlastně celý spawn. Vidět, fakt nádherná tvorba. Tak, tohle to obletíme, vidíte, protože většina se, no určitě asi všichni se dostanete takhle nahoru. Takhle. Tak. Poté, co se zaregistrujete, přihlásíte, nebo takhle, můžete jít bránou, co jste tam viděli, a dostanete se sem. Do této brány. Vlastně tohleto je takový náměstí. Další brána vede jinam ještě, to je na Tower a tam se ještě podíváme. Tak, tamhle je VARP opravná, můžete si tam dohýlovat nebo si opravit za 600 věci. Hýlování stojí 1000. Tady je obchod, dá se tady koupit skoro všechno. Dokonce i spawnery, nebo tamhle beacon, maják, tak. Brnění všechny kromě zlatýho, a to je ke koupi jinde. A to je všechno asi, co bych ke krámu řekl. Opravdu řekl, takže se vydáme asi na warpy. Ne, nemusíme dávat warpy, ale tady hned u toho je takový koloseum vlastně, můžete si tam portnout příkazem warp koloseum. Tyhle nevím, někdo něco staví asi. Ale koloseum není PvP, nebo dá se to říct, ale je tady udělaná hra. A to tím, že se přihlásíte do hry SBF a Play a odhlásíte takhle. Tak. Ve hře jde o to sejmout druhýho hráče, hraje se na modrá a červená týmy a stačí jednou trefit jednou koulí hráče a je mrtvý a jde na 5 vteřin do vězení. Tak. Další věc, tady už vlastně můžete stavět, to už je potom mimo rezidenci. Rezidence jsou zadarmo, takže si je dělejte, nemusíme řešit nějaký krádeže nebo takhle. Já jenom odepíšu takhle 2 a 6. Help. Samozřejmě lomeno res, otazní a pak jedničku, dvojku, trojku, čtyřku až do šestky. Jsou takový helpy, co vám pomůžou přejmenovat, nebo jinak vlastně udělat z rezidenci něco, jako třeba subzóny. Tak, kolosem jsme zvládli. Warp dia je takový chytáček, takže tam nemusíte chodit, ale můžete se tam kouknout. Další vezmeme warp bubínko. Takže napíšem Dubínko, tak a jsme tady, narodíte se tadyhle, já sem dám ještě nějaký cedule, je to takový můj malinký projekt, vlastně tady je menší spawnovací místnost, shop, kde není sice úplně všechno, ale je tam dost věcí, jako třeba lektvary a jídlo. Tady je kovář, kde jsou nástroje, kovadliny a pece, kovadlina, pec, nástroje, jak můžete vidět.
A nebo si tam můžete i opravit věci. Tady je zbrojnice. Tak já dám takhle. Takhle. No za chvilku se vypne to. Dešť. Tak zbrojnice, luk, meče, šípy a zlatý brnko, kde tam není. Tak, diamantový brnko jsem nechtěl dávat sem, aby hned si lidi nemuseli kupovat, ale ať si užijou hru. Tak, další věc je tady nemocnice. A to je jen taková prostě budova, aby to tady bylo. Tak, já se jenom kouknu tadyhle přejmenování, takže dáme renomé. A jak to je? Přejmenujeme nějak asi jinak. Takže se tam koukneme. Tak, nemocnice vlastně, jenom takovýhle postele, čestky jsou tady. Tady je recepce. A to je všechno. Tady je to pro helikoptéry. Žádnou tam asi dělat nebude, možná uděláme pak ve vzduchu nějak. Tady je takový větší projekt můj, a to kostel. Jak můžete vidět, vlastně pod jakoby zem je hotová, tadyhle se udělá jenom věž a střecha. Takže střecha bude trošku komplikovanější, proto je to ještě nedodělaný. Protože mám ještě spousta práce, ale jinak nádhera, to bude určitě. Tady je, dá se říct, taková, neřekl bych stáje královský, protože jsou to prasata ze sedlem, ale nevadí. Takhle, určitě sednout si můžete, ale prasata nezabíjejte a nesmíte je jinak třeba pouštět a tyhle věci. Tohle to se opravdu nesmí, zabijte stej tuhle krávu klidně, aby jsme zase furt jako nemuseli nějaký prasata tam dávat, proto to tak je. Tak. V Dubínkově je to asi všechno, takže se asi podíváme na další várpy, jak můžete vidět, tamhle už vedle Dubínkova staví někdo, takže opravdu se to dá využít. Takže další je várp. Jo, tak tento várp nevyužívejte. Ten ještě se zeptám a zruším ho, protože je nahoře potom taková jakoby arena, to vám ještě řeknu. Tak, jak se koukneme tadyhle, někdo přesunul warp end, asi, nebo já nevím. Prostě vás to portne do endu. A tadyhle koukám, že už někdo zabil draka a zase ender vajíčko. Takže, jak můžete vidět, drak už není, ale to nevadí. Protože možná sem dáme ještě jinýho, ale to by se musel ničit tady tu. Takže koukám, že je i bedrock zničený, zajímavý. Takže asi nějaký admin. No nevadí, tak jo, toto bylo warp end. Další máme warp end farma. Tak, máme end farmu. Tak, tadyhle vlastně si můžete na expit, je to pardon, na expit, ale nevím, není to na jednu ránu, ale tak to nevadí. To, proto jsou tady k prodeji meče, dia za 500 a nemůžete si prodat perly. A koš je tu i. Tak, co vám tady píšou svatyně? Majitelé zkraty a jak to mám vědět? Bez nás by to tu nebylo. Vybudoval zkraty, navrhnul, jak to mám vědět. Zdobil, jak to mám vědět. No, tak tadyhle koukám, že nemůžete otvírat i ty, což je škoda. Nevadí. Ten farma působí jinak stejně, jak má. Až na to, že teda praštíte navíc rán, ale tak to se krásně přeto. Tak, já si tady najdu jenom, co jsem tady měl. Tak, tohle a pošlu to. Tak, a teďko se kouknem na warp. Epic skoky? Skoky. Tak. Další můj malý projekt. Oh. No tak to jsem teda moc dobře nepředved. Po malé pauzice jsme zpět a počkat. Takhle, tak. Tohle to jsou warp epic skoky, je to taky můj malý projekt, jak jsem říkal.
krátký, menší skoky, jenom taková, au, jež, taková lehčí parkourová mapa. Určitě si to přeskákejte, hned jak povolíme command bloky, tak... Aha. Takže mu napíšeme jen. Help. Tak, command bloky, tak bude i odměna, samozřejmě. Doufám, že nikdo nebude používat fly nebo takovýhle, máme tady anti-cheaty, ale... Teď nevím, jak to je s nima, ale máme je tady, takže opravdu jako neskoušejte. I kdybyste to zkoušeli, je to, abyste si to užili, takže jo, jinak tadyhle je žebřík nahoru pro jistotu. Abyste si užili to skákání a takhle, abyste fakt jako dostali tu odměnu pravoplatně a ne potom jen za podvádění. Že? Tak, takhle to přeskáčíte a v pohodě. A no nic, radši se tady nebudem zdržovat, doskáčete tadyhle k té trávě, no trávě, a tady byla tráva a dostanete odměnu a portne vás to pryč potom. Tak, další warp je warp look. Warp look je taková PvP arena na lučišníci, tadyhle jak můžete vidět vlastně, oba se postavíte naproti sobě a střílíte na sebe. Jsou tady i menší ty, jako kdybyste někdo chtěl třeba takhle za sklo a střílet. Tak, je to tady. Proto. Tak, na chvilku jsem tam a... Takže neváhejte, určitě to pojďte vyzkoušet taky. Tady další warp. Máme warp NPCčko. One NPC je... Je vlastně normální, jak už to vypovídá z názvu NPCčko. Je trošku upravený, trošku víc a je tady dokonce i pyramida, takže kdo neviděl v celku krásnou pyramidu, tak se můžete kouknout. Hlavně nezabíjejte vesničany, připomínám, jako nechce se mi je tady spawnovat, stejně vám z nich nic nevypadne. Takže nemusíte zkoušet. A jakože by třeba vypadaly smaragdy nebo takhle, jinak je tady rezidence, takže tohle taky nemusíte zkoušet, že byste rozbíjeli markup nebo takové. Takže nemusíte. A... Tak. Takhle to je vlastně, takže není co dodávat, jenže tady bydlí jeden hráč, který vlastně jakoby objevil tohle a to je Venda 1. Takže Venda teďko není na drátě, možná ho pak ještě připojíme, uvidíme, no, zkouší, trefil se? Nevím. Tak, pak ho připojíme, ale koukneme se někam dál a to na vás. Obchod, tam jsme byli. Vár, opravná, to je, jak jsem vám říkal. Pak vodní skákačka, tam není žádná. To je zničený, zničím warp, hned jak to zjistím pořádně, protože jsem dlouho nebyl potom na serveru přetrénovat, jako po renovaci, takže jsem to jaksi zapomněl, ale to nevadí. Ještě hned jak na to přijdu, jak to zruším. A stejně by vás to portlo tady ke PCčku. Tak. Další věc na řadě je Tower, takže takhle, a to už je pěkně rozbrýfovaný, takže není co dodávat, takže rychle pryč. A poslední zve i, a to je ten projektek, co dělal admin Pepiker, a to je nějaká jakoby mob arena, dá se říct. Je to na principu, že Picker se na spawnuje monstra a vy se bráníte vlastně. Tadyhle kolem toho stojíte a ono se jich vyrodí třeba i 100 i víc třeba. To je podle něj a to se uvidí. No. Takže hned jak tu bude třeba, tak se můžete na to zeptat. Tak jo, a wartem se vás proved. A teďko se kouknu zpátky na spawn,
A řeknu vám takový menší dodací věci, a to na stránky. Koukněte se určitě na stránky serveru, je to důležitý, máte tam jak hrát, máte tam příkazy, jak jsem říkal, když to nejak hrát, tak to jsou vlastně příkazy, ale máte tam prostě jak se zaregistrovat, všechny tyhle ty věci. Máte tam hlavně i VIP, čím vlastně jako bych doporučoval koupit, má spousta těch, jak bych to řekl, vylepšení, co normální hráč nemá, třeba například fly, heal a takovýhle věci, i opravování věcí, což je velmi jako důležité, to se hodně to hodí, ty uděláte si jeden železný krupáč a pak už můžete používat jen ty. No a pak se to hodí třeba na diamanty, že jo, to je určitý, můžete si chodit do PvP a když budete jít poškozený, opravíte. No a jinak PvP je na serveru zapnutý, takže pokud to jak si udělejte prostě ty rezidence, vypijete si tam PvP, to už je jakoby navolený. A tak můžete vlastně přežít krásně. Jinak, že by tady jako byly nějaký, že by nějaký hráč útočil schválně na nějaký jiný jako lidi, aby narušil chod, tak to tady není. Je tady fakt poklidná atmosféra a takhle. Hráči jsou celkem, když to takhle vezmu, milí, protože třeba jeden hráč minule poskytoval furt pomoc Dweemu, což jako je od něj pěkné, takže já si teď podám day, den a pro jistotu dám i tak pro jistotu dám, vypnu jakoby déšť a to je všechno. VIP stojí 50 korun SMS-kou a dostanete vlastně, jak jsem říkal, ty výhody. A určitá dobrá výhoda je taky pomoc adminů na všechny strany, jako pokud admin bude mít nějakou práci a dá oznámí všem, že má práci a nemůže být přitom rušen, tak VIP samozřejmě může rušit, je to jasný. Vlastně, jak když si koupíte VIP, tak můžete, no můžete, jako podpoříte server i jeho chod, takže to bude velmi dobré. A a server vlastně může krásně pokračovat dál. Tak to je asi všechno, co bych k tomu řekl pro dnešek, no nejen pro dnešek, možná ještě ne, uvidím, ale tady v tom videu. Takže já se s vámi asi loučím a u dalšího videa. Takže ahoj!